Čau lidi, vítám vás tady za mým jménem 2003. Ahoj. A jdeme společně ze školy. Jako včera. Hele, přestaň. Hele. No. Takže o čem bude téma dnešního videa? Já vím, jsi chtěl natáčet. No to je pravda. Hele, přibližuj se k mně, já vím, že ty... Nic nemám, vole, co máte? Fakt? Tak já si ověřím tvoji kapsu. Jsi blbý. Co máš? Jenom tam máš mobil a tam po mně nechceš asi házet. Jo, to jo. Jo, Ale ten není za 20. hele kluci, ještě. Byl za 2000. hele kluci, dobrý Korečko si v Kiku koupil mobil za 30 korun, nemyslel si, že je to Nokia, jako dotykový. To byl ten, ne? To byl ten hračka. Jo, ta hračka, vole, nauč se skloňovat. Ty buď ticho, vole. To se víc zdravé a ženy. Pojďme v ruce líst. Jo, takže, školní video, poškolní. A tohle je vlog už 9. díl. Já se schválně zeptám Adama, jestli už dá na YouTube to z minulýho kroužku, ne? Jak jsme stavili tu stavnici od to na prdele. Hele, a domíme, ne? Na ten pátek já ti seženu tu přihlášku na tu si vybr. Jo, to je v pátek, jo? Jo. Já nevím. Já to potřebuji vědět. Zítra nepřijdu, zítra je kroužek. No, to vím. Já jsem taky bracho. Ok, šel by se dneska ke mně, ty už se dlouho nebyl. Dneska mám čas, nikdo k nám nepřijde. Dneska má Ondra kroužek a nikdo nepřijde. A co tam bude dělat, jako? No, Hrát Majda, že? Nebo nějaký hry po co tě, internetu? já už mám nemám. Hrát nějaký hry po internetu, že? Ne, já mám střílečky. Nebo tak. Pána prstenů, to je hej. To není střílečka, vole. Já vím, ale... Znáte střílečku Sniper Assassin? 1, 2 a 3? Jo, to je i na tablete. No, na počítač dokonce. No tak ty vole, to je snad jasný, ne? Teď ji před rukou Jo, a znáte Rust? Mega. Znáte Rust? Jak mega upload a To schodí natáčí se mega Gamer upload. Ament. Já vím, já To mám. si můžem zahrát. Je to docela zajímavý. No ne, asi. Já už tam mám barák postavený, ale je trochu divný a šešatý, takže... Šišatej barák. Jo, hej. Jej. Jo, takže... Můžu si pak zahrát taky. Co vy? Jo, můžeš. Čum ten pes. Kluci, koukejte. Tady, dole. No co? Mám si to posrat. Jo. Jo, a kdybys viděl Mount Everest, tak bys se postral. Stáni si GTAčko. Já nemám ho já, ale brácha má. Pracovník. Počkej, zůstaň takhle. Zůstaň takhle snad, nebo ne? Nebo, já nic nemám. Slibuješ? Jo, slibuju. Žádné křížky. Co? Ne, ale nesmí se koukat. Vidíte jak mega upload a seberu mega aplaus. Jirko, ty se nekoukej. A tohle. Co děláš? Nic. Neboj.
Já jsem ukazoval, že on ti bude dělat tady to a tohle. Já tohle jsem ti viděl. Ale tohle. Tohle jsem ukazoval. Jo, tak jdem. Já, díkvore. Zabíme, takže... Vrach mi to Já žádný nemám. Já ho viděl. Já žádný nemám. Pojď se. Já jsem viděl, jak jsi se otočil. Kde jsem to byl, Jirko? Vážně ne. Jaj, au. Dáš mi to tam. Ty ale ty líže strom. Fuj. Chytaj mě. Tam ne. Super jedno, ne? Jo, to je jedno. Počkej, koukej. A pocka, ne? Ne, nebo já jsem se... Mamo! Hele, řekni mu něco, prosím. Jirko, přistaň, já to nesnaším. Jak si už fakt... Já tam nebudu mít díru. Hej, Čumio, někdo někoho tak silně kopne do pera, až mu to pero vyleze prdelí. Jo, hej. Můžeš šukat takhle. Teď ty můžeme vyzkoušet. Ne, na mě ne. Maxe. Ne, u mě ne. Na Klubalovi. No jo, hej. Já tam čuja. Hej, vzpomínáš ty klas s Paškou. Hej jo. Čumio, takový. U nás je jeden kluk má na Nikolas a on takový si vzal flašku, měl jí mezi nohama a úplně s tím mlátil volavici, nebo volavici holek, ale když tam byli takový Počkej, já mu to dokonce ukážu. Hele, Pojď mi to, já ti to ukážu. ty vole. Já vím, jak to myslíš, vole. Ty vole. Jirko, přestaň Dej mi už. flašku, Jirka, dej mi. Jako už. Máš. Ti sebral. Mám ale schovanou. Jo, prdeli. Ona je chovaná. Luky, ale už Jirka mi leze na nervy. No co? Neříkej každý, vole, měl taky docela leze. Tak proč se s tím bavíš? Já nevím, no tak prostě ty vole, neleze na nervy, jenom Protože žebra by se s tebou bavil dál, že jo? Jo, žebra. Jo. ale občas jo, protože ty ke mně chodíš na svačinu. No zvažil. Ale jak to byl. Jenom ke mně chodíš na svačinu. Jenom k tobě. Ho. Ne, jenom ke mně, já říkám jenom ke mně. Já třeba... Jako, víš, ne, ironicky. Ale chodím pořád k tobě. Takže Jirka tě chce mít jako kámoše. Bez tebe není nic. To zdělo. Bez něj. Jo. Bez mě je spíš něco lepšího. No. Ale víš co, já jsem jeho zátěž. Aha. Kterou Jo, ty jsi jako jeho čínka v tašce na cestách. Která ho zatěžuje. Ne, já jsem jeho činka. S kterou házím. Já jsem tvoje činka, kterou když vysíš na ladě, skoro kde spadneš do lávy, tak já jsem tvoje činka, která tě zatěžuje, aby si spadl dřív. Tak jdem. Můj národní provoz. Jo. Jo, hej, ty si... Tvoje poslední Ne, záchrana. Luky, Co? zubíme, ne? Natáčíš vůbec ještě? Jo. Koukej. Jo, nemusíš si dávat na křicht. Ale Max nikdo nemusí vidět tu tvoji obřího. To si střílám straně, takže... Já, hlavu! Ne, já se střílám to video. Ne, ale ty si říkáš, že se stříháš. Kluci! Šlápněte do toho a budete nej. Šlápněte do toho a budete nej. To je banán. A jsme do toho šlápli ten, kdo to nejí. Ne, ten, kdo do toho šlápne, tak přiznám, že je borec. Lukáš je borec. Jirka už nemá šanci. To je jenom Jirka je nula. Lukáš je borec. Mě to nevadí. Lukáš je borec. Vyhráte první místo v borcovství. Ale víš co, to není moc hnusný, to je jenom banán. Lukáš je 2000 miliardkrát větší borec než Jirka. Jo, to je. Možná, kdyby byl větší, tak to se dítě na nula. Tak
Možná Lukáš někde tady a ty seš tam dole. Úplně někde u lávy. A ty si... Ne, on je na druhé straně země koule, přesně Jo, na druhé straně země koule. Když bude Lukáš třeba větší Jirko, borec než já, tak já se Jirko, furt a ty ty jsi úplně na zemi. Jirko, ty seš na Neptunu, který je nejdál. Ty seš až na další mléčný dráze, víš? Víš, že Bůh Neptun žije nahoře. Takže on tě může slyšet a zabít. Píčo! Počkej, já myslím, že No ale Bůh je to přece, je to Bůh a ten co nahoře. Bůh nemusí žít jenom nahoře. No ale jako je, počítá se jako Bůh, takže Já bych máme jsou nahoře. Takže jestli to tak já jsem teď lepší než Lukáš. To posral. Co? Ale říkaj, Já... Posral, vole. Promiň. Jirko, ty jsi na slunci. Na Marsu. Na slunci, no. no ještě víc. Ne, na Marsu. A Lukáš No, je úplně nahoře. Je asi 700... uprostřed slunce. Ne, Lukáš je asi 7 miliard, ne. 7 miliard kilometrů víc nahoře. Schválně si tam dočil. Hele, kluci, chcete slyšet Dominikovu Račkovou hlášku? Já jsem Dominik Račko, Vůjču Randonáky. To určitě. Tomu tak věřím, čum takový. Já jsem Dominik Račko, Vůjču Randonáky a tam čurá. Já umím čurat nějak takhle až tam k tomu stromu, ale fakt. Hej, Luky, já jsem Dominik Račko, Vůjču Randonáky. Jo, to je divný. Děláš zvuk čurání, když si rozepíná poklopec. A až si ho rozepne, tak přestaneš. A pak přijde bez zvuku. Dobrý den! Dobrý den, celý den. Bába letí komínem. Dobrý den. No jestli jsi tlustej, tak já budu Ježíše Kristus. Ach jo, už s tím přestaň, Jirko. No. Přiznej to. Jestli jsi Přiznej to, tlustej, Lukáš. tak on je Ježíše. Lukáš je větší borec než ty, přiznej si to. No, To ne, ale... Než někdo, jo. než určitě Kovovovský. A Kuba Kořínek. A Jo, borec, tam je Kuba, nejlepší auto na světě. Jo. No v tom Maxi jezdíš, ale to. Ne, Fakt? to jezdí Kuba. Že on je teplej. On má na fialovou barvu. Čím on si úplně natírá na svůj koň. Jede k nám. To auto jede k nám. To auto jede k nám. Já vím, že to jsou malý děti. To je prostě. A oni to umí už od narození, vole, to prostě. Tady to. Takže to je končské semeno. Jo. Maxi. Konské semeno. Co to je, ale? Maxi. Maxi byl jsi někdo ve vagíně. Hej. Byla ano nebo ne? Ne. O, takže jsi narodil. Takže jsi Jak jsi narodil. narodil v prdeli. Takže jsi šel z prdele, jo? Když ti někdo řekne, jdi do piči, tak ty řekneš, já už jsem tam byl 9 měsíců, přece ne? Když se vyvíjel, vole, ve vagíně. Hele, Luky, musíme jít dál, tady Jirka je ještě moc mladý. Jirka ještě na to Vždyť jsi se ani o tom nevěděl. Hele, Luky, Jirko, to se baví dospělý, jo. Jo, jestli jsem já dospělej, jestli jsi ty dospělej, tak já jsem Bůh světa. Ne, jestli je fakt dospělej, tak ty seš Buzna. taky hnízdo. Nebo kdyby bylo... Ne, jestli je máš dospělej, tak ty jsi školník. A jestli jsi ty rebel, tak Lukáš je Bůh světa. Jestli on je co? Jestli on je rebel. Natáčí mě ty kokote. Nebo jako ne, tak... Tohle je pro dnešní video všechno, tohle je náš počkolní den. Takový housle, Jo, plácně. takový housle, ty Jo, vole, dobře. takže pro dnešní video to je všechno. A Oj, fake. Nej, fake.